Zdravím vás. Všichni víme, že Einstein propadal z matiky, nebo ne? Já jsem Farky a tohle jsou mýty, kterým stále věříte. Číslo 10. Třívteřinová paměť. Celosvětově se říká, že zlaté rybky mají pouze třívteřinový rozsah paměti. Vědci toto tvrzení však vyvrátili různými pokusy. Rybky chované v zajetí byly naučeny reagovat na určité zvuky. Několik měsíců po vypuštění do volné přírody však na tyto zvukové podněty stále reagovaly. Během testů se také ukázalo, že dokáží hledat cesty z bludišť, stejně jako například krysy. Číslo 9. Žádná rakovina. Již několik desítek let mnozí tvrdí, že žraloci jsou imunní vůči rakovině a nemůžou touto nemocí v žádném případě trpět. Tento omyl má důvod, aby byl podporován. Žraločí chrupavky jsou totiž skvělým vývozním artiklem, hlavně ve východních zemích. Prodejci totiž tvrdí, že pojídání chrupavek zvyšuje odolnost lidského organismu. I proto je ročně zabito okolo 100 milionů žraloků. Avšak důkazy jsou jasné. Je zdokumentováno přes 23 druhů žraloků, u kterých se objevily nějaké nádory. Číslo 8. Homosexualita. Lidé občas tvrdí, že jen člověk si hledá partnera stejného pohlaví z celé zvířecí říše. Opak je pravdou. Více než 1000 druhů živočichů si vytváří páry z druhy stejného pohlaví. Někteří lidé, hlavně věřící, si myslí, že být heterosexuál je něco jako návyk, který se dá vymýtit. V dnešní době si vytvářejí skupiny proti gejím a lesbičkám, což není hezké, avšak dříve byli tito lidé trestáni i smrtí. Číslo 7. Padající mince. Velká část populace věří, že když hodíte minci z výškové budovy, dosáhne takovou rychlost, že dokáže zabít člověka, na kterého dole dopadne. Jedna taková scéna se objevila například v Simpsonových. Pokud svrhnete tedy minci mezi lidi, nebojte, nikoho nezabijete. Šance, že takovéhoto člověka naštvete, je ale naopak dost vysoká. Číslo 6. Železná panna. Toto zařízení je hrozivě vypadající rakev, která byla především určena k mučení lidí. Jde o přístroj, do kterého měli být zavíráni lidé, které čekal hrozný osud. Přední část měla dvířka, která se dala otvírat. Uvnitř hračky byly všude osny, které měly oběť zaživa propichovat. Za podvodem tak trochu stojí muž Johann Siebenkäse. Ten psal o muži, který byl zavřen do rakve, která byla plná hrotů. Podobná zařízení v minulosti možná existovala, avšak podle historiků železné panny nebyly jako mučidlo nikdy použity a jde o výmysl v době romantismu. Číslo 5. Úder blesku. Někdy se říká, že blesk neuhodí do stejného místa dvakrát. Toto je však blbost. Pokud dáte blesku dostatek času, je to naopak více než pravděpodobné. Rozdíl je v tom, jak vysoký a z čeho je předmět vyroben. Jako hromosvod na vašem domě, tak i mrakodrapy přitahují blesky, které je mohou zasáhnout několikrát během pár minut. Například věž Sears v Chicagu byla během jedné noci zasáhnuta celkem 10krát. Číslo 4. Placatá země. Tento mýtus stále přetrvává a říká, že lidé ve středověku si mysleli, že je země placka. Během raného středověku se většina učenců držela teorie kulaté země. Následovali tak učení, jež zastávali již staří Řekové. Například historik Jeffrey Russell tvrdí, že již od 3. století před naším letopočtem téměř všichni vzdělaní lidé běžně přijímali tezi kulaté země. Číslo 3. Čtení po tmě. Mnoho z nás slýchávalo od rodičů, že pokud budeme číst po tmě, zničíme si oči. Pravda je taková, že při čtení ve špatných světelných podmínkách se oči mnohem více namáhají. To může způsobit únavu očí nebo dokonce i bolest hlavy. To samé však platí, pokud budete číst na přesvětleném místě. Pokud se tedy rozhodnete číst po delší dobu, je dobré si nastavit vhodné osvětlení, které nebude ani moc utlumené, ale ani moc přesvícené. Číslo 2. Žádná gravitace. Lidé při pohledu na astronauta, který poletuje vesmírnou stanicí, občas tvrdí, že na ně nepůsobí žádná gravitace. Naopak, na astronauty dopadá 90% zemské gravitace. Ale jak to, že se potom vznášejí? Odpověď zní volný pád. Vesmírná stanice a vše na ní totiž neustále padá k Zemi. Díky rychlosti kroužení kolem Země však stanice nikdy nedopadne na Zem a proto se může zdát, že na ně už zemská gravitace nemá žádný vliv. Číslo 1. Einstein a matematika. Mezi lidmi stále koluje mýtus, že Albert Einstein měl 5 z matematiky a že z ní propadl.
Albert Einstein je nejslavnější fyzik 20. století a podobné historky jsou buď značně přehnané, nebo rovnou smyšlené. Původ bude pravděpodobně v systému známkování německých a švýcarských škol. Nejlepší známkou je tu 6, zatímco 1 znamená neprospěl. Einstein měl tedy 6 z matematiky, fyziky, geometrie i deskriptivní geometrie. Doufám, že se vám moje dnešní video líbilo. Jestli jo, dejte palec nahoru, odběr nebo komentář. Já jsem Farky a uvidíme se zase za týden. Čau.